Ať ho tam nalákám, řízni ho. Ne. Pojď sem s ním. Ať se tady nemotáme, ale. Pojď sem, jsou tady dvě vesty. Jo, dobrý, potom si vem, ale zabij toho zombíka. Pojď sem. On sem nepůjde, vole. Jak ho chceš, to je jedno, vole. Jedno, něco mi... Ale já, kam já jí dám? Na sebe ne, vole. Co to je do piči? Spouchal ty? Kde? To spouchal ty, nebo co to bylo? Spouchal. Někdo zdálo, že se tady po nás někdo střílí. Vystoup si z toho zjistěj. Nebo i máš k ní náboje? Mám. Nemáš jo? Mám. Mám si vem a dej si nikam to. Kamaráde, tak to jsem... Já se sniperem vypálil. Bacha, krej se. Že teď musíme dolů. Bacha, já jdu na toho zombíka. Je to... Myslíš, že ze snipov někdo po nás čele? Já jsem vybou. Kde je to piče? Půjde za mnou. Já budu být zbrát, ty... Když tak bejt zase krk. Když to tady vyvládíme. Nevím ty vole, ty tady mácháš sebe. Jo, dobrý. A musíme dozadu do těch stanů, tak teoreticky bez toho máme. To jsem chtěl. Bacha, ten byl ve výši. Myslíš? Tam je auto. Vzadu bych chtěl určitě auto. Ještě bych to nekoupil. Masku. Ne, ne, ne. Jo, to já mám černou. Myslím, že tady je nahoře na tom pití. Bacha, bacha, bacha! Pochude po nás, jdeme dolů. Ty krávo, bacha! Ty vole, jsem se lek. Vem si zbraň, vem si zbraň. Byla. Tady ty kurvy budou. Outu a vůbec to. Mizíme do auta. Ej, jdi, proběhni a jako... A kličkuj, kličkuj. Leží někde vzadu, pojď. Rychle tam les. Já se snažím. Prdel?